Pěkný podvečer, vážené kolegyně, vážení kolegové. Vítám vás u dnešního webináře, který je zaměřený na revize rámcového vzdělávacího programu, na jejich význam, cíle a obsah. Jmenuji se Miloš Mlčoch, jsem pracovníkem Národního pedagogického institutu České republiky a v tom dnešním webináři bych vás rád seznámil s tím, jak vlastně probíhá příprava revizí, na čem jsou založeny, čemu směřují a kdy a jak budou realizovány. Pokud je o tu technickou záležitost, ještě bych rád řekl to, že vedle té mé prezentace, kterou máte teď v reálném čase k dispozici a kterou získáte vlastně v dohledné době i jakoby potom, abyste se mohli k ní třeba vracet, tak jsem si připravil pro vás takové tři mini ankety. Jednu z nich už jsem nabídl, takže pokud máte chuť nebo možnost, zaklikněte podle vás tu možnost, která je podle vás ta, která odpovídá vašemu pohledu, a ještě by tam dvě další anketky měly být časem zveřejněny. Takže ten můj dnešní výklad bude, řekněme, spíše takový obecnější, místy i teoretický, ale je to asi nezbytné pro to, abych tady pořádně zdůvodnil to, na čem tedy vlastně jsou ty revize RVP založeny a jak se připravují a k čemu mají dospět. Na tento můj dnešní webinář budou později navazovat další, které se týkají už, řekněme, praktičtějších otázek, jako jsou třeba referenční úlohy, které chápeme jako nástroj metodické podpory pro učitele. A pokud jde tedy o to dnešní téma, tak bych začal tím, proč vůbec dochází k těm revizím, kdo se na nich podílí a podobně. Takže víme všichni, že ten rámcový vzdělávací program, konkrétně pro základní vzdělávání, je už v platnosti 15 let, což je poměrně dlouhá doba. Už se to blíží 20 letům, což je, řekněme, doba jedné generace. Takže už jaksi nazarává čas toto kurikulum, řekněme, nějak měnit nebo aktualizovat. V některých zemích, třeba ve Finsku, se vlastně to kurikulum mění nebo reviduje v podstatě průběžně, neustále, aby tedy odráželo to aktuální, co se v tom daném oboru děje. Víme všichni, že to kurikulum z roku 2005, rámcový vzdělávací program, nebyl zpočátku zdaleka všemi přijímán pozitivně. Učitelé se mnohdy ptali, čemu to vlastně je, co pak nám nestačí osnovy, všechno tam bylo jasně, naprosto striktně, závazně vymezeno, komplikuje nám to život. Školy si mnohdy stěžovaly, že mají problémy s vytvářením školních vzdělávacích programů a tak dále. Dalším aspektem je to, že za tu dobu těch 15 roků se hodně změnila i oborová didaktika, jsou tady nové trendy v zahraniční i domácí odborné literatuře, proběhla spousta zajímavých přínosných výzkumů, šetření a i z těchto požadavků, i z těchto poznatků my vycházíme, když vlastně připravujeme revizi. A samozřejmě další věc je to, že didaktika českého jazyka literatury je v úzké návaznosti na pedagogiku, na psychologii a na další obory, které souvisejí se vzděláváním. Kdo tedy revize připravuje? Dá se říci, že ty revize připravuje poměrně velký tým lidí. Jsou to tedy pracovníci původně Národního ústavu pro vzdělávání od 1. ledna tohoto roku Národního pedagogického institutu České republiky. A nejsou to pouze lidé jaksi od nějakého zeleného stolu, ale každá ta vzdělávací oblast má vlastně sestavený tým odborníků, kterým říkáme pracovní skupiny, a jsou to skutečně učitelé z praxe, základních škol prvního stupně, druhého stupně, učitelé středních škol, jsou to vysokoškolští didaktikové a další odborníci. Třeba v tom našem týmu bylo kolem 15-16 lidí, kteří se průběžně podíleli na vlastně přípravě očekávaných výsledků vzdělávání a dalších dokumentů, které s těmi revizemi souvisí. Musíme říct, že Národní ústav pro vzdělávání a Národní pedagogický institut jsou v úzkém kontaktu, v dlouholetém kontaktu s vyučujícími, pro něž se připravují různé semináře, workshopy, dílny, kde jsou představovány různé metody, formy vyučování, a taky od učitelů z praxe získáváme konkrétní a cenné
podněty. Nechceme tedy skutečně vyrábět nějakou reformu na vodě, která by učitelům měli něco nařizovala, ale snažíme se také hodně vycházet z jejich připomínek a podnětů. Důležitým aspektem pro nás je také práce České školní inspekce, která vedle té, řekněme, hodnotící a kontrolní činnosti také provádí řadu výzkumných šetření, jako jsou například šetření mezinárodních výzkumů PISA, PIRLS, TIMSS a další, které vlastně potom reflektují stav, ve kterém vlastně se čeští žáci nacházejí v rámci toho určitého šetření. A všichni víme, že ty výsledky nejsou vždy pozitivní. V posledních letech dochází k mírnému zlepšení, zejména v oblasti přírodních věd, a věřme tomu, že to zlepšení nastane i v oblasti našeho vzdělávacího oboru. Tam jde tedy zejména o čtenářskou gramotnost. A tato prezentace vlastně vychází zejména z dvou takových textů, které jsou rovněž veřejně přístupné. Jsou přístupné na stránkách NPI České republiky, na internetových stránkách, a jsou to dvě podkladové studie. A ty tedy byly zpracovány přibližně v letech 2018-2019. Tu jednu studii jsem zpracoval já, byla zaměřena na oblast jazykové, komunikační a slohové výchovy. A druhou studii zaměřenou na literární výchovu vypracoval můj kolega Petr Koubek. Ty podkladové studie a to moje dnešní vystoupení má takové tři jakoby oblasti, nebo si klade za cíl jakoby mapovat tři takové zásadní cíle. Jednak to bylo, řekněme, monitorovat a analyzovat ten stávající obsah vzdělávání. Druhým cílem bylo identifikovat nové společenské potřeby a vlastně zdůvodnit tu revizi jako takovou. A třetím cílem bylo, teď chviličku počkám, až mi to naskočí, bylo skutečně předložit pracovní návrh té samotné revize. A už prakticky tedy s tím, že budeme tady vytvářet nové očekávané výsledky učení, původně výstupy, budeme vytvářet jejich konkretizace, abychom učitelům jaksi usnadili tu práci s těmi výstupy v konkrétních hodinách, v konkrétních situacích. A bude to také podpořeno metodickou podporou, která bude obsahovat například referenční úlohy, anebo také bude obsahovat návrhy na to, jak by učitelé měli pracovat s učivem a co z toho stávající učiva by mělo být a bude redukováno, tedy vypouštěno. To bude další oblast, které se ještě dotkneme. Abychom mohli přikročit k těm revizím, samozřejmě taková věc se nedá dělat nějak vyloženě jednoduše, tak bylo potřeba zpracovat také takzvanou SVOT analýzu, která zohledňuje, řekněme, jakési klady, zápory toho současného systému a do budoucna vyhlíží, řekněme, nějaké možnosti, popřípadě i nějaká rizika, které ty změny mohou přinášet. A tu analýzu si zhruba ve třetí čtvrtině našeho vystoupení představíme. Když se trošku zaměříme na to, jak probíhal ten vývoj po roce 2000, protože spousta různých činitelů, ať už to byli ředitelé škol, učitelé, reagovali na ten stávající stav, reagovali na ten revidovaný tehdy, nově utvořený tedy rámcový vzdělávací program. A jednou s takovou významnou výzev můžeme zmínit výzvu pana Jiřího Kostečky, který vlastně inicioval to, aby se výuka literární výchovy a českého jazyka otevřela více pragmatice a zejména tvořivosti žáků. Není to vůbec nějaká fráze, protože právě ta tvořivost nebo ten tvůrčí proces ve vyučování je velmi důležitý pro to, aby ta výuka probíhala moderně na jedné straně a na druhé straně, aby byla i efektivní, aby ty žáky, studenty více jaksi motivovala a zajímala. Nebudeme si zastírat, český jazyk nepatří mezi ty oblíbené předměty, naopak se spíše krčí na chvostu, což je pro náš mateřský jazyk, popřípadě literaturu v tom mateřském jazyce, poněkud smutné zjištění. Ale věříme, že se nám to podaří časem změnit nebo zvrátit. Zmíním tady další takovou společenskou aktivitu. Opět u toho zrodu stál pan Kostečka. Je to Asociace češtinářů,
která dodnes funguje, je to aktivní platforma, která je v úzkém kontaktu s časopisem Český jazyk a literatura. A tato platforma vlastně mimo jiné se podílí také na metodické podpoře pro učitele a sleduje nové trendy v didaktice a snaží se také pozvednout ten učitelský stav, tedy zejména stav češtinářů. Podobně zaměřená je Společnost učitelů českého jazyka a literatury, která vznikla v roce 2011-12. Řekněme, že tuto společnost, její vznik iniciovala paní Veronika Valíková, když publikovala výzvu Vraťme maturitu do škol. A jedním z hlavních cílů je to, po čemž taky všichni voláme, aby byla zvýšena prestiž učitelů českého jazyka. A jak už tedy napovídá zaměření těchto obou společností, tak jde o to, aby byla jakási celospolečenská debata, aby se náš předmět skutečně etabloval jako předmět číslo jedna. Je to mateřský jazyk, literatura v mateřském jazyce a aby byla zvýšena prestiž našeho oboru, ale i celého učitelského stavu. Potom všichni známe další takovou asociaci, je to stálá konference asociací ve vzdělávání, zkratkou SCAV, která mimo jiné tedy podporuje progresivní změny ve vzdělávání, snaží se o zprostředkování názorů mezi pedagogickými iniciativami, neziskovým sektorem, státní správou a tak dále. Je v úzkém kontaktu s různými evropskými aktivitami, zabývá se u nás dosud bohužel nevyřešenou otázkou kariérního růstu učitele, kariérních systémů a tak dále. Také řeší otázky maturity, přijímacích zkoušek a další témata. Teď v dalším bloku bych se zaměřil na to, jak jsme vycházeli z odborného hlediska, to znamená, mapovali jsme oblast zejména pedagogického výzkumu a vycházeli jsme z některých úspěšných a progresivních publikací, které se týkají didaktiky našeho vzdělávacího oboru. Tady bych na prvním místě zmínil publikaci profesora Karla Šebesty Od jazyka ke komunikaci, která vyšla v roce 1999. A byla to první publikace, která u nás reagovala na zahraniční trendy a profesor Šebesta tyto trendy úspěšně jaksi implementoval do našich českých vod. Postupně tady se podařilo tady zakotvit pojmy, jako je pedagogická lingvistika, což je obor, který zahrnuje jazyk, jazykovou komunikaci, otázky učení se jazyků, vyučování jazyka a ty kontexty a významy, které s tím souvisí. Byl také vymezen termín komunikační kompetence, jako cituji, soubor všech mentálních předpokladů, které člověka činí schopným komunikovat. Pod tímto zastřešením jsou i v současnosti rozvíjena další témata, jako je například osvojování a vývoj jazykové a komunikační kompetence žáků, čeština jako první jazyk předškolním věku, mládeže ve školním věku, dále nescela poměrně velmi aktuální, tedy v této době komunikační kompetence vybraných komunit v České republice. Tady se mimo jiné třeba profiluje otázka romských žáků, kterých u nás je poměrně velké množství. Další oblast je otázka češtiny pro cizince, která zase se stává velmi aktuální, protože všichni víme, že přibývá u nás cizích státních příslušníků, později možná i občanů České republiky, pro které není čeština mateřským jazykem a jejich děti chodí do našich škol. Takže i pro tyto děti jsou vyvíjeny nástroje, aby byly jaksi efektivně začleněny do vyučovacího procesu. Šebesta se také jako jeden z prvních našich autorů zabýval otázkou naslouchání. Když se podíváme na to, jakým způsobem se realizuje didaktika češtiny ve vysokoškolském prostředí, což je velice podstatné, protože jde o vlastně výchovu budoucích učitelů češtiny, o jejich teoretickou a praktickou přípravu, tak ještě ve většině případů dominuje publikace Didaktika češtiny autorů Marie Čechové a Vlastimila Stiblíka. Musíme ale poznamenat, že tato publikace byla vydaná poprvé v roce 1989, což už jsou tři dekády. A musíme tuto učebnici chápat jako určitý kompromis, toto pojetí,
kompromis mezi tím tradičním pojetím vyučování jazyka, které je založeno na a vychází z jazykového systému, a s tím systémem, který se více zaměřuje na otázky textů, komunikací a využívají ve větší míře induktivní metody při práci s textem. Pokud jde o tu oblast komunikace, tak někteří odborníci se zabývají komunikací nejen jako takovou, tedy to, jak komunikuji, jak jsem schopen přijímat nějaké informace, jak jsem schopen se vyjadřovat, ale i třeba jako komunikaci v určité situaci, v určitém prostředí, a nás bude asi hodně zajímat, jaká je komunikace ve školní třídě. To je název publikace kolektivu Šeďové, Švaříčka, Šalamounové. A v této knize je mimo jiné je tam prezentována koncepce dialogického vyučování jako ideálního modelu té pedagogické komunikace. Protože všichni víme o tom, jak vypadá výuka v praxi, je to samozřejmě individuální, ale víme, že bychom měli dosahovat jakési interakce, aby to nebyl nějaký učitelův monolog, ale je tady snaha o to, aby ten proces byl dialogický, a to nejen v tom smyslu slova, ale i v tom hlubším významu. Zmíním tady další práci. Kolektiv ostravských autorek z pedagogické fakulty pod vedením Evy Hefflerové vydal Principy a cesty školní výuky českého jazyka, kde se autorky zabývají opět komunikací, ale jdou už po těch otázkách spíše jazykových. Zajímá je oblast využívání spisovného nebo nespisovného kódu jazyka a také to, jak probíhá mluvená komunikace v tom školském prostředí, jak třeba se dá vyučovat tvarosloví a další otázky. Pokud jde o další učebnice nebo skripta vysokoškolská, zmínil bych tady práci Milana Poláka z Olomoucké pedagogické fakulty, který vydal ve dvou dílech didaktiku českého jazyka. Mimo jiné se tady nechal inspirovat některými zahraničními modely, například finskými nebo slovinskými, které se ukazují být v té výuce mateřského jazyka jako úspěšné. V další oblasti, která je dneska, řekněme, hodně využívána a je to aktuální a je to společensky nezbytné, je oblast začleňování moderních informačních technologií do výuky. Nejde tady samozřejmě o předmět informatika, kde je to jaksi primární, ale jde o to pronikání těchto záležitostí do všech vzdělávacích oborů, protože víme sami, že tyto jevy a věci učitel a žák může využívat, ať už to matematika, fyzika, ale také vědy humanitní, dějepis, čeština a další a další. Jsou tady dokonce možnosti pro výtvarnou výchovu, hudební výchovu, takže ty informační technologie jsou dneska na pořadu dne, a když se právě zastavíme nad tou otázkou revizí, asi nás bude zajímat, kdy a jak budou ty revize spuštěny a jak budou fungovat, tak právě jako první bude spuštěna oblast revizí předmětu informatika. Takže už vlastně od toho nastávajícího školního roku to proběhne výběrově v některých školách a potom od dalšího školního roku to bude první vlastně revidovaný předmět, ke kterému postupně budou přičleněny další. Já do toho teďka vstoupím, jenom tady zase zmíním to, že máme tady k dispozici ty ankety. Už jsem tam tedy tu jednu anketu publikoval, takže mohli jste se účastnit první ankety. A teď pracovně, abychom si to trošku zpestřili, ten výklad, tak si pustíme druhou anketu, která se právě zabývá tím, zda a do jaké míry pracujeme v našich hodinách, tedy v hodinách českého jazyka a literatury, s aktuálními autentickými texty, například texty z internetu nebo nějaké texty třeba hudebních písní a tak dále, hudebních textů a podobně. A máte možnost tedy se vyjádřit na škále 1 až 10. Ta jednička je vlastně nejméně. Takže já spouštím tuhletu druhou anketu, takže máte možnost se vyjádřit k tomuto tématu, které zase souvisí, je to taková praktická otázka, která souvisí s naším tématem. A když se vrátím k těm informačním technologiím, tak na spoustě vysokoškolských a jiných pracovišť už proběhly různé projekty, výzkumy, které vypracovaly konkrétní třeba pracovní listy nebo programy, které jsou přístupné pro žáky, pro učitele. Například v Plzni pracuje v tomto smyslu Jana Vejvodová, která i tady vlastně v našem projektu SIPO bude
prezentovat webináře zaměřené právě na tuto oblast. V Olomouci to je například Kamil Kopecký, který se zabývá už dlouhodobě problematikou vlastně rizikové komunikace na internetu, nebo rizik vůbec používání internetové počítačové techniky a tak dále. A také třeba kolegyně Hana Marešová v Praze na Pedagogické fakultě se tím zabývá například docentka Eva Hájková. Tak. Zmíním tady další věc. Vypadá to na první pohled poněkud teoreticky, ale má to určitý konkrétní vliv na výuku jazyka, výuku češtiny. Je to otázka takzvaného konstruktivismu a prekonceptu. Konstruktivismus je jeden ze směrů pedagogiky, který momentálně je jako jeden z těch velmi, velmi progresivních a zjišťuje se, že to je jeden z možných nástrojů pro zlepšení výsledků ve výuce. Převážně tedy jazyků, českého jazyka, ale i dalších předmětů. A s tím konstruktivismem v praxi hodně souvisí otázka žákovských prekonceptů. Kdybych to měl nějak zjednodušit, tak jde vlastně o to, že když se probírá nějaká látka, nějaké nové téma, tak než ten žák se vlastně s tím tématem seznámí, tak už o tom má svoji nějakou vlastní představu. Jeho mentální svět vytváří jakýsi prekoncept o konkrétní věci, ať už je to třeba věc z fyziky, zeměpisu nebo z češtiny. A s tímto tématem tedy pracuje potom učitel a to téma je smysluplně rozvíjeno. Kdybyste se o tom chtěli dovědět více, je tady odkaz na publikaci Štěpáníka a Chvála jako cesta ke zlepšování výsledku vzdělávání. Probíhají další oblasti, které nejsou další výzkumy z dalších oblastí, které nejsou omezeny pouze na mapu České republiky, ale zmínil bych tady právě například naše nejbližší sousedy, tedy Slovensko, a například monografie Integrovaná pedagogika, kterou zpracovala Ludmila Liptáková a kolektiv, je velice progresivní práce, která soustavně už pracuje s otázkami konstruktivismu, těch prekonceptů a dalších. Výhodou je tady, že tady není přímo nějaká jazyková bariéra a právě s těmi slovenskými odborníky jsou české univerzity a výzkumné týmy často v kontaktu a pracují na společných projektech. Například je tady v souvislosti s tímto bych tady zmínil i Brněnskou univerzitu a práci pedagoga Tomáše Aníka, který vydal významnou monografii se svým kolektivem nazvanou Kvalita ve vzdělávání. V neposlední řadě se musíme zmínit o tom, že v naší společnosti, v našich školách, třídách přibývá dětí, které mají poruchy učení a právě těmto specifickým poruchám je v poslední době oprávněně věnována velká pozornost. Vznikají práce, které se tím zabývají buď teoreticky, ale vznikají i praktické učebnice, cvičebnice, které vycházejí z těch teoretických poznatků. A je dobré, že je připravují většinou učitelky, které v praxi učí děti s těmi specifickými poruchami, takže vidí, na čem pracují a vidí, na čem zakládají. V posledních letech třeba tady ten kolektiv Balharová, Bodnárová, Kryčová a Zelínková vydali postupně publikace, které byly dokonce zaměřovány na konkrétní typy těch poruch, ať už je to třeba dyslexie, dysgrafie, dysortografie a podobně. Je tady práce i Zdeny Michalové, specifické poruchy učení a chování. Těch publikací je více, pokud vím, tak se tomu například věnovalo i nakladatelství Tobiáš, které připravilo celou řadu takových cvičebnic, které umožňují žákům pracovat s těmito cvičeními. Pak tady máme oblast, která také na první pohled zní poněkud teoreticky, je to kognitivní semantika. U nás publikovala paní Jasně Pacovská práci nazvanou poeticky k hlubinám študákovy duše. Jde vlastně o to, že náš mateřský jazyk je v určitém kontextu k ostatním disciplinám, ať už je to výtvarná výchova, hudební výchova. Ta semantika se tady vlastně zabývá hodně také tím, jak prostě se to významově propojuje a tak dále. Takže i tyto záležitosti mohou vstupovat do těch výchovně vzdělávacích procesů. Teď v následujících slidech se budu věnovat otázkám literární výchovy jako velmi důležité složky našeho
vzdělávacího oboru. Jak už jsem naznačil, tak náš obor má několik složek, ale určitě nechceme, aby ty složky byly vyučovány nějak odděleně, aby učitel neříkal, jo, teď mám literaturu nebo teď mám jazyk a mechanicky tyto jakoby složky oddělovat jako samostatné předměty. Je skutečně jeden vzdělávací obor a ty složky by se měly vzájemně prolínat. Všichni asi souhlasíme s tím, že i literární výchova je vlastně komunikace. Komunikujeme s textem. Ten text píše autor, který komunikuje zase se svými čtenáři. Takže je to otázka komunikace a pak je tady otázka té četby, toho čtenářského zážitku a potom schopnosti sdílení toho čtenářského zážitku. A o to nám právě, jak uslyšíme, hodně půjde. Teď v těch pasážích, které uslyšíte ode mě, budu vycházet z textu svého kolegy Petra Koupka. V současné době, a už je to další doba, se hodně diskutuje o tom, jak má vlastně vypadat náplň výuky literární výchovy. Zda zachovat ten stávající stav, kdy se poměrně velký prostor věnuje faktografickým otázkám, anebo zda tyto otázky faktografické, tedy údaje o autorech, o dílech, o literárních směrech, skupinách, zda tyto otázky spíše neupozadit a věnovat se spíše těm praktickým záležitostem, jako je četba, interpretace a to čtenářské sdílení. Asi souhlasíme s tím, že je velký rozdíl mezi výukou na základní škole a na střední škole, mezi výukou na gymnáziích a třeba na učňovských školách. Takže určitě je potřeba vycházet i z této typologie, z toho rozlišení. A když se zamyslíme nad tím, že žáci ve věku zhruba 10 až 15 let mají svůj mentální svět a do jisté míry dneska mají velké schopnosti pracovat s informačními technologiemi, které jim umožní se dobře orientovat v různých katalozích, můžou si vyhledat různé příručky, slovníky, slovníky literárních směrů nebo cokoliv. Veškeré informace, ať už jsou to data, čísla, podrobnosti, data narození autorů nebo doba, kdy žili, to všechno se dá dneska nahledat, vyhledat na internetu, tak se skutečně nabízí to téma, které je dneska hodně jaksi protežované právem, aby se praxi upouštělo od té faktografické výuky a aby se prosazovala více ta výuka praktická, čtenářská, interaktivní a řekněme, která hodně pracuje s tou zážitkovostí literatury, se sdílením těch čtenářských zážitků. Když tady zase něco ocituju z té práce kolegy Koupka, tak od předávání hotových, pozitivních informací, které ale jedince neformují, má vyučování a učení literární výchovy vést přes prožitek první osoby, tedy toho čtenáře, který prochází těmi texty, aby pochopil ten smysl v nějaké abstrakci, aby to byl schopen nějak zobecnit. Samozřejmě záleží na tom, jestli to dítě má 8, 12 nebo 15 roků. A to poznání se pak stává přenositelným a obohacuje i další čtení v tom smyslu, řekněme, humánním, tedy jakémsi filozofickém. V praxi jde o to zase, jak už jsem to naznačil, aby ten čtenář byl schopen ten text do jisté míry nejen vnímat, ale i nějak reprodukovat a interpretovat. A potom, aby se byl schopen o ty svoje názory, výklady, postoje podělit. Aby tedy byl schopen sdílet ty čtenářské zážitky. Může jít třeba zážitek z nějakého odstavce, může jít o to, že žák si vede svoje portfolio, může jít o to, že žáci sedí ve třídě na zemi, mají čtenářskou dílnu a vzájemně se obohacují o zážitky ze své četby. Taková didaktika postuluje model poznávání v tom pojetí literární výchovy. Je tam model četba, tvorba, znalost, kdy ústředním pohybem je tvořivá síla poznávání a ta vzájemný vztah subjektů s poznávaným světem toho literárního díla nebo literárního světa, chceme. Mnohdy ale pořád zůstává ta situace taková, jaká byla dříve, že v českých zemích i na Slovensku se ta výuka pořád děje tím klasickým transmisivním způsobem, je tedy zaměřena na výklady o díle. A v hodinách
to probíhá tak, že učitel přednese nějaký výklad o tom díle, tak jak se to vlastně považuje za vhodné nebo obecně přijímané, a příští hodinu to tak chce v uvozovkách slyšet. A dost často se setkáváme s tím, že žák je zkoušený a učitel říká, ne, takhle jsem to já neříkal, nebo takhle to nechci slyšet. Takže to jsou takové spíš odstrašující příklady, ale bohužel se v praxi pořád dějí. Mnohdy to je tak, ocituji, žáci jsou schopni třeba v básnickém textu najít básnické figury a tropy, tedy určí tam metaforu nebo metonymii nebo nějakou personifikaci a podobně, ale nedokáže to propojit s nějakým výsledným působením toho dílka, té básně nebo povídky a podobně. Takže dochází tedy k takovému tomu oddělení toho nějakého naučeného a toho smyslového a významového význění toho díla. Takže to byla taková důležitá oblast, která se týkala některých palčivých problémů literární výchovy, a v další části toho svého výkladu bych se zaměřil na to, jak vlastně jsme to kurikulum připravovali a co se dělo předtím, než jsme mohli vytvářet, řekněme, ty konkrétní výstupy nebo chceme-li očekávané výsledky učení. Nejprve jsme zpracovali takzvanou SVOT analýzu toho stávajícího kurikula a už jsme pracovali s tou vizí toho kurikula, které bude předloženo, a hledali jsme silné stránky, ale i slabiny. Hledali jsme nějaké možnosti, šance a taky jsme hledali určitá rizika nebo omezení, abychom byli schopni těm rizikům potom předcházet nebo na ně umět reagovat. Takže když se společně podíváme na to, co podle nás jsou kladné stránky toho stávajícího stavu, když chceme připravit tu reformu, tu revizi, tak určitě jsou to zkušenosti, které s tím naši pracovníci, ať už to bylo NUV nebo stávající NPI, mají, protože většina z těch pracovníků připravovala revize už v roce 2005 a potom se podílela na těch aktualizacích v dalších letech. Dalším kladem určitě je to, že nejsou to pouze domácí zkušenosti, ale jsou to zkušenosti s těmi zahraničními kurikuly, které jsou průběžně překládány, analyzovány. Například Dominik Dvořák analyzuje ta zahraniční kurikula, kolega Jakub Holec a další a další. Všichni víte, že nejsme v vozovkách na špici nějakého vývoje pedagogického, ani z hlediska výsledků našich studentů nejsme na vrcholu nějakého žebříčku, takže se máme asi leckde učit. A ty země, které jsou úspěšné jak v těch výsledcích žáků, tak při tvorbě toho kurikula, jsou například Finsko, Estonsko, Slovinsko, ale jsou to i země nám geograficky vzdálené, což v dnešním globální světě nic neznamená. Například kanadská provincie Ontario, Korea, Singapur a další země. Všechny tyhle země byly sledovány a jejich kurikula byla překládána a jsou analyzována. Potom dalším takovým kladem určitě je toto zmíněné konstruktivistické pojetí, které může přispět k jakémusi efektivnímu posunu ve výuce nejen tedy jazyků, nejen českého jazyka, i dalších oborů. A potom je to další oblast, kterou bych tady rád zmínil, je to oblast vlastně způsobu nebo systému hodnocení. Víme, že dříve, jako v tradičním vyučování, bylo hodně protežováno takzvané sumativní hodnocení, které bylo založené na tom, že učitel průběžně žáky hodnotil, klasifikoval a potom vlastně vytvořil nějakou známku, která byla jakým konglomerátem a zhodnotila vlastně, řekněme, způsobilost toho žáka za daný ročník. Bylo to hodně taxativní, známka byla 1 až 5, nebo je to pořád stejné, a hodně to přispívalo právě k tomu, že víme sami, když žák dostává třeba nějaké 4, 5, prostě špatné známky, tak to asi nepovede k nějakému velkému zájmu o ten daný předmět nebo o tu danou věc. Takže když se podíváme trošku podrobněji na to formativní hodnocení,
tak je založeno na tom, aby to hodnocení, jak už název napovídá toho pojmu, nebo to slovo etymologie, aby to hodnocení také formovalo, aby se tedy podílelo na, řekněme, motivaci. To znamená, že nemusíme hodnotit vždy známkou, může být hodnocení i slovní, snažíme se hodnotit tak, abychom motivovali pozitivně. V další oblasti je to, že aby ten žák se na tom hodnocení podílel sám. Víme, že často děláme to, a je to taky pozitivní, že když žák třeba prezentuje nějaký referát, nebo když recituje básničku, takže necháme třeba třídu žáky, aby ho vlastně ohodnotili, popřípadě navrhli klasifikaci. A tady se také projevuje schopnost nějaké vzájemné evaluace. Tak tady už je takový zárodek. A potom další věc je, že žák by měl být schopný vlastně ohodnotit sám sebe. Sám sebe, aby si byl vědom toho, jak jeho vystoupení nebo jak jeho příprava vlastně byla úspěšná, jak by se sám ohodnotil. Jako takový vhodný nástroj, který přispívá k formování té schopnosti, může být portfolio, které si ten žák vede. Víme, že už od první třídy učitelky na první stupni nebo učitelé vedou s žáky portfolio zaměřené na jejich četbu, popřípadě na jejich grafické nebo výtvarná díla. Takže žák si vlastně postupně vede to svoje portfolio. Nemusí to být ten klasický čtenářský deník, a to portfolio dneska je velká výhoda v tom, že žáci mají velmi blízko k těm moderním informačním technologiím, které jim umožňují portfolio obohacovat různými odkazy z internetu, mohou tam doplňovat různé soubory, grafické ukázky, obrázky nebo textové, obrazové i hudební soubory, videosoubory, které mohou to portfolio obohatit, a ta práce je pro ty žáky mnohem smysluplnější a atraktivnější. Tak tohle vidíme jako takovou, řekněme, velmi silnou stránku těch dalších možností. A potom bych tady ještě zdůraznil projekty, které jsou zaměřené na sjednocování metodické podpory učitelů. Mnohé z těch projektů už úspěšně proběhly a další probíhají. Teď se ale zaměříme na slabé stránky. To znamená, každá situace, každá nějaká změna vedle těch, řekněme, pozitiv přináší, může přinést i negativa. Určitě nemůžeme předpokládat, jak se zachová veřejnost dlouhodobě. Víme, že postoje veřejnosti jsou závislé na politické, ekonomické situaci, a jak je dneska vidět, tak i na situaci třeba z hlediska zdravotního. A taková situace, jaká je dnes, může dlouhodobě poznamenat nejen vzdělávací systém, ale i náladu obyvatel na velmi, velmi dlouhou dobu. Dalším takovým problémem, který může nastat a který v praxi bohužel přetrvává dost často a v mnoha oblastech, v mnoha školách, jsou vysoké počty žáků. Víme všichni, že je velký rozdíl, když máme pracovat s určitými metodami, například skupinové vyučování nebo nějaká individuální forma, nebo chceme, aby žáci pracovali s tím formativním hodnocením, tak jinak se pracuje se skupinkou 12 žáků a jinak se pracuje, když máme ve třídě 30 nebo 35 dětí. Takže víme sami, že v některých našich školách jsou ty počty také předimenzovány a je potřeba, aby se ten jazyk vyučoval v menších oblastech, v menších skupinkách. Tedy. Asi se nám to tak úplně nepodaří. Naposledy to bylo v roce 1991, kdy tam ještě byla nějaký prostor pro tady tu individuální výuku, jedna hodina týdně, ale dnes už to tady nemáme jaksi normativně podpořeno. Potom další kámen úrazu nebo další problém může být, řekněme, v kvalitě učebnic. Jsou učebnice vynikající, dobré, jsou podprůměrné. A víme sami, že školy si učebnice vybírají podle svého, ta nabídka je obrovská, ale ta škála těch učebnic kvalitních je poměrně úzká a ustálý počet nebo ustálé množství těch určitých edicí převažuje, třeba edice Fraus a další. Ovšem nevždy i ty kvalitní učebnice odpovídají těm současným požadavkům, to si ještě řekneme později. A potom další věc, která je velmi podstatná, že ne vždy a ne všude se daří začlenit do vyučovacího procesu učitelům ty, řekněme, moderní požadované metody a formy vyučování,
postoje, ať už je to komunikační výchova, dramatická výchova, kritické myšlení a další. V neposlední řadě třeba zmínit, že tyto otázky je třeba začlenovat už také do výchovy budoucích pedagogů na vysokých školách. A zase otázka, jak které fakulty se svými studenty pracují. Vy, učitelé z praxe, určitě máte zkušenost s mnohými kolegy a mnohdy je dobře poznat, z které fakulty ten absolvent přichází, jak je připravený, jak je odborně vybavený a jak už je prakticky jakoby motivovaný k té budoucí práci. Kromě toho tady máme další oblast a to jsou příležitosti. Tak jednou z těch možností je samozřejmě otevřená spolupráce všech aktérů vzdělávání, kteří se na tom procesu mohou podílet, ať už je to ministerstvo, odborová organizace, učitelé, rodiče, žáci, veřejnost. Potom, když půjdeme už konkrétněji trošku, tak určitě jste slyšeli o tom, že jedním ze základních požadavků ministerstva školství je v současné době redukce učiva. A to se týká všech vzdělávacích oborů, ať už je to zeměpis, matematika, fyzika, ale i český jazyk a literatura. Položme si otázku, nebo řekneme si upřímně, umíme si to představit? Jsme schopni přijmout tu představu, že budeme muset z našeho předmětu třeba 20 nebo 30 nebo i více procent obsahu vypustit, abychom to viděli reálně? Určitě si říkáme, že to není možné, ale druhá otázka zní, co je takzvané jádrové učivo, tedy to učivo nezbytné, proto aby žák vlastně naplnil ty nejjednodušší očekávané výstupy a co je učivo, řekněme, doplňující, nadstavbové. Tady už potom se s tím dá pracovat. Těmi redukcemi se budeme zabývat ještě podrobněji. Dál bych tady zmínil otázku posílení prvků kritického myšlení, dramatické výchovy, prvku integrace a využití mezipředmětových vztahů, po čem se volá už dlouhá desetiletí, někde se to daří, někde méně. Další důležitá věc, práce s aktuálními texty. Tady si možná říkáme, jak to tady je myšleno. Samozřejmě nemám ani nic proti tomu, aby se v učebnici literatury objevaly texty Jana Husa, Komenského nebo texty z 19. století a tak dále, ale přijdeme si otevřeně, že na tohle žáky v úzovkách dost těžko utáhneme. V dnešní době je potřeba pracovat s atraktivními současnými texty. Můžeme si vytáhnout text z internetu, použít nějakou současnou písničku, její text, pustit to, propojíme složku hudební, složku textovou, literární, uděláme krátký rozbor textů a pravděpodobně to pro ty žáky bude více atraktivní. Dost často právě se to dá dělat ve spojení s moderními technologiemi, s počítači a tak dále. Velký důraz se klade na to, aby se v současné době žáci zdokonalovali v práci s informacemi, s jejich vyhledáváním a v porozumění textu. Víme sami, že v těch výzkumech, výzkumných šetření PISA a PIRLS a další, ti žáci České republiky původně těch výzkumných šetření proběhlo už několik, měli velké problémy s porozuměním textu. A i když se to postupně lepší, ještě pořád ten stav není ideální. A víme sami, že mnohdy nám řekne vyučující fyziky nebo matematiky, ten žák nevyřešil slovní úlohu. Proč? Protože nepochopil ten text, neporozuměl smyslu textu, co se po něm vlastně chce. Tak to je úzká souvislost mezi výukou češtiny, mezi tou komunikační kompetencí, mezi čtenářskou gramotností a mezi dalšími obory. Určitě souhlasíme jako češtináři s tím, že bychom rádi, aby se ta schopnost porozumění textů nebo schopnost komunikace dostala do dalších vzdělávacích oborů. Je to těžké, ale určitě to chceme požadovat. Další oblast, to už jsem teďka naznačil, je implementace, tedy začlenění toho digitálního vzdělávání. Ty výhody jsou naprosto nespochybnitelné a navíc je tady velké plus, že žáci k tomu mají velmi blízko. Mnohdy blíže než učitelé. V některých oblastech by žáci tady mohli učit učitele, což nakonec není na škodu, ale v praxi je potřeba, aby přibývalo více vyučujících, zejména té mladé generace, kteří jsou už s těmi moderními technologií zajedno a nemají problém na této bázi s žáky komunikovat a
přispívat ještě ke zvyšování jejich kompetencí v této oblasti. O tom hodnocení jsem tady už mluvil, takže půjdeme dál. Zastavíme se teď u hrozeb, tedy určitých rizik, které mohou tady ty naše snahy o revize nebo ty konkrétní už revidované studijní programy potom ohrožovat. Takže co se může dít? Například můžeme očekávat, že někteří vyučující nebudou ochotní měnit stávající ŠVP. Prostě si řeknou tak, byly tady osnovy, pak přišel RVP, pak jsme dělali ŠVP, proč bych teď ještě měl dělat něco nového a tak dále. Další věc. Někteří učitelé češtiny budou i nadále preferovat to, že se jim dobře učí gramatika, je systematická, je logická, to všechno je pravda, ale abychom ji chápali jako hlavní cíl výuky a ne jako prostředek, tak to už asi není úplně v pořádku. Někteří vyučující asi budou i nadále pracovat hlavně s tím sumativním hodnocením, protože ono je to jednodušší, dělá se to pěkně chronologicky v čase, postupně to přibývá a pak se udělá nějaká výsledná známka. Tak to může být další riziko. A potom, jak už souvisí s tím bodem předtím, určitě někteří vyučující budou i nadále v našem předmětu, v našem vzdělávacím oboru, preferovat známky z pravopisů a z gramatických dovedností. Uvědomme si, že prvotní není ten pravopis, ale prvotní je komunikace. Naučme žáky komunikovat, naučme se správně vyjadřovat a teprve potom se snažme o to, aby žáci zvládali pravopis a další věci. Tak, pokročíme dál, čas nás trošku tlačí. Mám tady jenom takový výzkum, který prováděla Česká školní inspekce. Nemusíme ho celý sledovat, ale týkalo se to, výzkum vlastně byl, šetření bylo provedeno se skupinou učitelů poměrně významnou, kteří se vyjadřovali k tomu, jaký aspekt spojený s RVP je pro ně problematický. A když to zkrátím, tak téměř pětina, tedy 19% učitelů, považuje obsah toho našeho tematického celku, tedy češtiny, za předimenzovaný. 15% z nich upozornilo na nepřiměřenou náročnost některých výstupů, tedy těch požadavků konkrétních, na žáky, co jsou tedy v RVP, a 13% z nich označilo variantu chybějící témata pro studijní a životní dráhu. Tady možná se to přibližuje k tomu, že my nechceme, aby žáci se učili nějaká samoučelná data, nějaké poznatky pro poznatky, ale chceme, aby to, co se žáci ve škole naučí, aby oni potom používali a využili v praktickém běžném životě. Nevidí je to možné, ale usilujeme o to, aby se to dařilo v mnohem větší míře. A teď už přejdeme k tomu, jaké změny navrhujeme v těch požadovaných výsledcích, tedy dříve očekávaných výstupech. Co je tady novinka, tak my jsme vyčlenili teď dva takové uzlové body, které jakoby rozdělují druhý stupeň na dvě části. Ten jeden uzlový bod je po 7. ročníku a druhý je na konci 9. ročníku. A tyto výstupy tedy vlastně formulují to, co má žák v určitých oblastech zvládat, co má umět, aby vlastně naplnil očekávání těch výstupů. Jak už jsem naznačil, tak samozřejmě ty oblasti našeho vzdělávacího oboru, které jsou rozčleněny, nechápeme jako oddělené, ale snažíme se o jejich vzájemné propojení, prolínání. Všichni víme, že čtenářská gramotnost prolíná vším, komunikace prolíná vším, literární výchova není pouze literatura, je to skutečně oblast estetického cítění díla a tak dále. Podíváme se dál. Tady máme už příklady konkrétní, to, jak bude vypadat RVP, ten revidovaný. Vybral jsem tady několik oblastí, třeba mluvený projev a potom ještě uvidíme čtenářskou gramotnost v 7. a 9. ročníku. Když se podíváme tady na ten tučný text, tak je tady napsáno, že žák se dorozumívá kultivovaně, výstižně a tak dále. Nemusím všechno číst. To je ten výstup. To je to nové, co je tady vlastně představeno, ale co je tady ještě podstatné, to, co nebylo v původním RVP, jsou tady ty odrážky pod tím, když to řeknu technicky, to jsou vlastně ty konkretizace, které učiteli přibližují a vysvětlují, co ten výstup vlastně obsahuje. Například, že žák pečlivě vyslovuje samohlásky a souhlásky, že je schopen volit jazykové prostředky s ohledem na komunikační situaci, že rozpozná, kdy je dobré užít prostředky spisovné, kdy nespisovné a tak dále.
Podíváme se ještě na další očekávaný výsledek v 9. ročníku. Tady zase máme tučně formulovaný ten očekávaný výsledek. Znovu zdůrazním, že ten materiál budete mít k dispozici, takže teď si nemusíte to nějak zaznamenávat nebo to všechno nějak evidovat. A jsou tady kromě toho hlavního výsledku, že se dorozuměla kultivovaně, výstižně a tak dále, vzhledem té komunikační situaci, jsou tady opět ty konkretizace. Například, že využívá jazykové prostředky v souladu s normou nebo vzhledem té situaci, nebo zdůvodní, kdy je vhodné užívat prostředky útvaru národního jazyka, ať je to spisovná čeština obecná nebo nářečí, slang a podobně. Tady mám tedy zase výstup z té čtenářské gramotnosti jako ukázku. Hlavní výstup je, samostatně se vybírá knihy, které odpovídají jeho znalosti, zralosti, které mu přinášejí ten očekávaný zážitek, a pak jsou tady opět ty konkretizace. Například diskutuje o přečteném, sdílí názory a hodnocení týkající se informačního zdroje. Tak je tady 9. ročník, zase je podobné, podobná ta základní gramotnost, že se vybírá knihy a rozšiřuje zájem i o texty, které nejsou určeny pouze pro děti. A jsou tady opět ty konkretizace. Blížíme se k závěru a tady v tom závěrečném bloku zase to nemusíme úplně všechno evidovat. Jsou tady navrženy konkrétní změny, respektive redukce učiva. To znamená, tady jsme zaměřeni pouze na to jazykové učivo a je tady vyčleněno několik oblastí, které se buď přesouvají do vyšších ročníků, anebo se úplně vypouštějí z toho učiva základní školy. Já bych tady užil jeden konkrétní příklad. Když se třeba zaměříme na skloňování zájmen jenž a týž. Učí se to v 7. třídě a dost často, i tady přímo v učebnicích máme napsány oba ty vzory, které žáci se učí potom skloňovat. A v praxi, když se kdokoliv z vás zeptá kolegu ve zborovně, jaký je první pád množného čísla zájmena jenž, tak si zkuste udat anketu a uvidíte, jaké jsou výsledky. Je to nemluvný tvar, moc se nepoužívá, takže to málo kdo v praxi zná. Jsou tady další oblasti, co se dá přesunout, posunout dál a tak dále. Například slovesný víc se dá přesunout ze sedmičky do osmičky. A když se podíváme na osmičku, na některé pojmy, například větný ekvivalent, podmět všeobecně nevyjádřený, i v učebnicích bývají chybné příklady. Ano, nadvětná stavba, co to pro ty žáky znamená. Pojem interdialekt. To všechno je možné vypustit z učiva základních škol. A na závěr tady máme takový přehled jenom stručně, co tedy se navrhuje vypustit, po případě přesunout na střední školu. Je to jakýsi jenom stručný přehled toho, co jsem říkal. Když se zastavím třeba u příslovečných určení, nemusíme vůbec řešit otázku nějakého zřetele, účelu, přípustky. Stačí ty 4 základní druhy příslovečných určení na základní škole. Problematický velice je doplněk na základní škole. Je to věc složitá i pro lingvisty. Celá skladba je vlastně konstrukt jazyka, který je vytvořen jaksi mechanicky a neodráží v plné míře nějaký komunikační model toho jazyka. Čemu jsou nám tady zvláštnosti a nepravidelnosti větné stavby na základní škole? Tyto věci tedy navrhujeme přesunout na školu střední. Tak to byl takový přehled zatím a já tady ještě teďka zapojím tu třetí anketu. Teď vám ji tady zpřístupňuji, takže máte možnost se vyjádřit k té třetí anketě. Tady se vlastně ptáme na to, v které té oblasti jazykové učiva byste vy se přikláněli udělat ty největší redukce. A to je ode mě zatím všechno. Já vám teď děkuji za pozornost. Tady na tom posledním slajdu vidíte odkaz. Chtěl bych poděkovat i panu Pavlu Fejfarovi a panu zástupci ředitele Dvořáčkovi tady ze školy, základní školy Nedvědovy z Olomouce, odkud právě dneska vysíláme v takových trošku lehce operativních podmínkách s ohledem na současnou zdravotní situaci. A vám děkuji za pozornost a teď máte prostor pro dotazy nebo poznámky. Tady vidíte i moji mailovou adresu, kdybyste chtěli něco ještě vyjasnit, napište mi, rád vám odpovím. Budu vděčný i za nějaké poznámky nebo připomínky. Ale teď máte v tom reálném čase ještě nějakých 10-15 minut prostor, abyste se ptali, takže já teď spouštím, řekněme, ten chat a budu se těšit na vaše
otázky nebo připomínky. Tak vidím tady první otázku, která je praktická a velmi zajímavá. Na základě čeho jste vybrali učitele, kteří revidují? Tak otázka skutečně je dobře položená, protože na těch revizích se nepodílejí pouze pracovníci našeho ústavu, ale přímo učitelé z praxe. My jsme vlastně dostávali různá doporučení, dávali jsme i nějaké nabídky, takže se někteří učitelé hlásili sami a ve výsledku máme pracovní skupinu, ve které pracovalo zhruba 15-16 vyučujících. Byla to skupina pouze na tu jazykovou složku našeho oboru a potom byla skupina zhruba 10 odborníků, tedy učitelů z praxe a vysokoškolských odborníků na oblast té literární výchovy. Je tady další otázka. Jakou úlohu v úpravách RVP se hrají nově vytvářené metodické kabinety i národní krajské oblasti? Tak to je taky velmi důležitá a praktická otázka. Tady ta oblast těch národních kabinetů a těch krajských pracovišť a dalších je v těsné souvislosti. Je to vlastně otázka jednoho konkrétního ústavu, tedy dnes je to všechno združeno pod Národním pedagogickým institutem, a ten projekt SIPO, tedy Systematická podpora učitelů, který ty kabinety vlastně utváří, tak systematicky pracuje na podpoře. Víte, že jsou tady, už fungují krajská pracoviště, jsou tady pravidelná setkání, jsou zde zváni lektoři a v této době jsou připravovány metodické příručky pro vyučující a jsou také připravovány a už realizovány, jak sami vidíte a slyšíte, ty webináře. Není to ten můj webinář, jich spousta dalších, třeba jsou zaměřené na právě zavádění metod, které souvisí s informačními technologiemi a další a další. Tak, pak se podíváme na další dotaz. Je tady otázka. Ano. Bude se týkat revize i minimálních výstupů. Tady pokud máte na mysli, jak bylo takové to minimální učivo, které bylo v tom předchozím RVP, tak tady už to nebude, ale teď se právě pracuje s pojmem jádro učiva. A to jádro učiva je v úzkém vztahu právě k těm redukcím učiva. Takže pokud třeba nějaký politický činitel někde v médiích řekne třeba, že si představuje, aby bylo revidováno 50% učiva, tak já si to v praxi moc představit neumím, ale zase pokud jde o to, že bude vymezeno jádro učiva, tedy ta nepodkročitelná úroveň, tak potom se ty ústupky dají udělat. Samozřejmě představte si matematiku, že by se 50% učiva z matematiky odstranilo, to vám žádný matematik asi nepodepíše, ale ten politický tlak na ty revize, tedy na ty redukce, pardon, je velmi významný. Další dotaz. Jaký je časový harmonogram revizí? Tak ten harmonogram vypadá tak, že v nejbližší době, tedy už v tomto nejbližším školním roce, bude spuštěna taková modelová verze revizí pro informační technologie, pro obor informatika. A v roce 2023 by měly být tedy revidovány naše předměty český jazyk, matematika a cizí jazyky. A potom další školní rok budou přicházet ty další studijní obory. Tak, další dotaz. Pokud je již někde k dispozici pracovní verze revidovaného RVP, takže, jak jsem naznačil, je to pořád v procesu, ale kdybyste se podívali na internetové stránky Národního pedagogického institutu, tam ten oddíl Národní ústav pro vzdělávání, tam si najdete ty podkladové studie. Je tam studie kolegy Koubka, i ta moje studie, a tam jsou například návrhy na ty redukce a jsou tam do jisté míry jsou tam návrhy těch očekávaných výsledků, ale ještě tam nejsou ty aktuální verze. Ty budou zveřejněny průběžně. Očekávané výsledky učení, pardon. Další dotaz. Jo, rozhodne se o revidovaném RVP, to je možná chyba, to nemůžu přečíst, asi dozvíme se o revidovaném RVP, bude, jo, periodická diskuse, bude možné se nějak zapojit,
a tak ne, nebo máte všechno hotovo. Ne, ne, ne. Jako ta otázka je samozřejmě na místě. My nechceme, aby učitelům bylo něco předloženo, ale jak už jsem naznačil, jednak v těch pracovních skupinách pracovali učitelé základních škol, středních škol, ale jednak, když byly zveřejněny studie, které už to tam visí asi rok a půl, ty studie na stránkách, tak jednou z těch výzev bylo právě to, že učitelé a kdokoliv z veřejnosti má možnost ty podkladové studie připomínkovat. Stále je to otevřené, takže vám doporučuji otevřít si internetové stránky, kde jsou ty podkladové studie a tam máte možnost se k tomu vyjádřit a váš hlas nezůstane v pozadí. Určitě ho zohledníme, jako jsme zohlednili názory ostatních kolegů a jsme rádi za vaše připomínky. No, pak je tady další dotaz, jak bude zajištěna provázanost revize RVP základních a středních škol a s tím související problém přijímacích zkoušek. Tak to je taky velice podstatná otázka. Samozřejmě tady je takový už dlouhotrvající problém, že ty přijímací zkoušky jsou do jisté míry takovým strašákem a přijímací zkoušky do velké míry ovlivňují obsah učiva a to, co učitelé vyžadují a co klasifikují. Je to zcela logické, když rodiče a žáci chtějí být přijati, tedy žáci chtějí být přijati na střední školy, vědí, jaké jsou tam požadavky, vědí, co je požadováno, z čeho jsou tam hodnocení, tak potom je nutné, aby to vyučující učili. Tady jsme v úzkém kontaktu s CERMATem, s Centrem pro zjišťování výsledků a podělíme se jednak na přijímacích zkouškách, jednak na hodnocení maturit a tak dále. Takže je tady úzká provázanost a doufáme, že se nám to podaří trošku utlumit tak, aby v těch přijímacích zkouškách nebylo, řekněme, třeba tolik té faktografie, ale když jsme teď analyzovali, právě v té studii už to analyzováno je, v té podkladové, tak za posledních několik let už je tam vidět zřetelný posun, je tam ústup od těch faktografických znalostí a to i v tom gramatickém učivu. Je tam větší prostor pro porozumění textů, pro práci s textem a tyto otázky. Pak to byla ještě jedna otázečka. Jo, nemyslíte si, že se v některých případech přesunu vracíme k zelené knížce. Tak vím asi, kam míříte. Jak jsem naznačil, ono ty redukce učiva nemůžeme chápat vyloženě mechanicky, že toho bude prostě méně. Méně toho bude, ale jednak méně znamená někdy více a na druhé straně. To, že se učivo redukuje, je určité doporučení. Neznamená to, že by učitel neměl anebo nesměl o některých tématech mluvit, ale je prostě zbytečné, aby to vyžadoval po žácích, aby je z toho klasifikoval, známkoval. Tady si musíme uvědomit, že my, když připravujeme, což budu prezentovat v příštím webináři, ty takzvané referenční úlohy, tak je to pro učitele dobrý nástroj. Ty referenční úlohy, jak ještě uvidíme, mají tři úrovně, které učiteli pomáhají. A pomůžou mu právě jednak tomu hodnocení a jednak předávání těch informací. Takže doufejme, že ty redukce nebudou samoučelné a že nepřispějí k tomu, aby, řeknu to natvrdo, aby náš národ nějak zhloupnul, ale jak jsem naznačil, je to hodně zaměřeno tak, aby ty znalosti byly prakticky využitelné, aby ti žáci byli formováni k praktickému využívání svých znalostí. Tak, další dotaz. Jak bude zajištěna provázanost revize RVP základních a středních škol? Jo, to jsem vlastně teďka říkal, pardon, to jsem teďka zodpověděl. A tady někdo nemá zpřístupněnou anketu 3 a 4. Anketu 4 jsme vůbec nerealizovali. Anketu 3 doufám, že k vám dorazila. Pokud ne, tak já to zkusím ještě jednou, ale kolega určitě už to ošetřil. Anketa 3 by měla být taky v pořádku. Tak. A můžete si teďka ještě dokončit tu anketu, pokud nebyla pro vás přístupná. A podíváme se ještě na další otázky, pokud jsou ve fóru. Tak, už máme 8 hodin 5 minut, tak zdá se, že už nejsou
že už nejsou. Další otázky, ještě jedna tady vidím, ano. Existuje způsob, jak ovlivnit hodnocení studentů vysokých škol při státních zkouškách ve prospěch komunikativního přístupu výuce? To je taky velice zajímavá otázka. Máte nějaký vliv na pojetí oborové didaktiky na vysokých školách? Takže to jsou dvě otázky. Ta první otázka je skutečně v kompetenci těch zkušebních komisí, ale myslím, že se to už taky mnohde děje, že nejde jenom o znalosti, ale že třeba když jsem učil na pedagogické fakultě v Olomouci, tak součástí zkoušky byl z českého jazyka literatury. Byl rozbor textu i v té jazykové části a vyhledávání určitých jevů. Takže to nebyly pouze znalosti, nemusel člověk pouze řešit otázky systému jazyka, ale musel prokázat i schopnost pracovat s textem. A to též bylo i v literární výchově. To je ta první část otázky. A ta druhá část otázky, jestli máme nějaký vliv na té pojetí oborové didaktiky. No, ten vliv tady samozřejmě je. My jsme v úzkém kontaktu například s kolegou Stanislavem Štěpáníkem z Pražské pedagogické fakulty, který stojí v čele kolektivu, který právě připravuje novou didaktiku českého jazyka a literatury. Kolega Štěpáník už několikrát svoje pojetí prezentoval, publikace už je v přípravě a musím říct, že je to publikace, která se hodně zaměřuje právě na ty komunikační kompetence, na práci s textem, na konstruktivismus a věřím, že toto pojetí se prosadí a že přispěje k efektivnímu vyučování českého jazyka a literatury. Tak v této chvíli bych vám tedy všem poděkoval za pozornost a doufám, že se uvidíme příště při nějakých dalších webinářích. Děkuji. Tady je moje mailová adresa, zdůrazňuji ještě jednou. Pokud máte nějaký dotaz, můžete se ještě obrátit formou mailu. Děkuji vám za pozornost a přeji vám pěkný večer a klidné dny.